zdravím vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady další speciální nabídku z adventního kalendáře. A pokud jste viděli i včerejší video, kde jsme se bavili o té včerejší nabídce, kdy tam byl Chrysler K, tak určitě víte, že dneska by tam měl být německý Bulldog M4190. Právě ten, na který tady teďka koukáme, tenhle ten bez maskování, tenhle ten německý Bulldog, se kterým ještě dneska společně vyrazíme na bojiště. Teda pokud tam opravdu je to musíme ještě zkontrolovat, ale myslím si, že jo, když se to včera objevilo tak nějak na hlavních stránkách, tak asi tam bude jo. Neočekávám žádný velký překvapení. Takže pojďme se na to podívat přeci jenom. I když třeba možná ten prémiový tank nebude překvapení, tak určitě mise z adventního kalendáře bude nějaký zajímavý překvapení. No jasně, opravdu je tady M4190, německý prémiový lehký tank na 8. týru, takzvaně německý Bulldog. Tenhle ten lehký tank je podle mě docela překonaný, ale dobře, k tomu jaké je, se teprve dostaneme. Pojďme zjistit jeho cenu, protože pokud jeho cena bude nějaká hodně nízká, tak to může být celkem v pohodě. Ale tady by ta cena opravdu měla být dost nízká, jo? Tak uvidíme. Za kolik zlatáků můžeme tenhle ten tank koupit? 6500 zlaťáků. No, ale jo, je to dobrá cena. Je to dobrá cena za mě. Možná by asi nevadilo, kdyby ho dali ještě malinka to levnějc, takhle, já vím, že 6500 je už tak málo na 8. týr, ale německý Bulldog se dal koupit za kredity, když byl černý trh, navíc ten tank je prostě překonaný kvůli HVK 30, takže tady by asi nevadilo, kdyby to bylo ještě malinka to levnější, ale i tak je to jako skvělá cena, jo, takže za mě opět velký palec nahoru, jenom se tak jako říkám, že když nad tím popřemýšlím, že tenhle ten tank už byl na prodej za kredity, byl tady prostě hodněkrát, je překonaný, tak by možná bylo lepší ho dát ještě trošku levnějc, prostě spíš by za takovou symbolickou cenu. Ale samozřejmě pořád je to osmičkový prémiák, takže nějakou cenu mít musí. Tak, já jsem si koupil pět misek k tomuhle tanku a další místo do garáže. No, místa do garáže se mi vždycky hodí tím, že já žádný tanky už neprodávám a všechny si nechávám, takže jo, tohle se mi bude hodit. A přehodil nás to, jo jasně, normálně nás to vždycky házelo na renegáda, teďka už nás to hází normálně jakoby na garáž. Jo, takže pojďme ale zpátky do garáže, jo, jakoby ven z obchodu, protože to nám dalo garáž v obchodě a... E, dobře, potřebujeme prostě sem, abychom zpátky viděli náš tančík, náš německý bulldog. Tohle vozítko jsem měl dřív hrozně rád. Takhle, já ho mám pořád rád a pořád se mi s tím hraje dobře. Ale když vím, že tady je další lehký tank, který je velmi podobný, akorát, že je ve všem lepší, teda téměř ve všem, tak samozřejmě už s tím německým bulldogem tolik nehraju. Dřív jsem s tím nahrál spousty bitev s tou černou variantou, protože tuhle variantu bez maskování jsem si koupil, myslím, až když byl festivalový jarmark. Bohužel si nespomenu, za kolik jsem ho tam koupil, ale myslím, že právě tam jsem ho kupoval. Určitě jsem ho totiž koupil za zlaťáky a ne za reální peníze, takže jako jediná reálná chvíle, kdy se dal takhle koupit za zlaťáky, mě napadá festivalový Jarmark, protože za kredity se dala koupit ta černá varianta, kterou taky už mám v garáži a tu mám teda pěkně dlouho. Tu mám vlastně v garáži už od doby, kdy přišla do hry poprvé, jo? A to už je fakt dávno. No, tenhle ten tank už toho má hodně za sebou. No ale pojďme zpátky na tady ten, který je dneska v prodeji, tenhle ten bezmaskování, včera jsme taky jezdili s Chryslerem bezmaskování, takže i dneska budeme jezdit Bulldogem bezmaskování, budou to teda s ním jako moje první bitvy, protože samozřejmě normálně jezdím tou černou variantou, která je vzácnější a zajímavější. Přijmeme si ještě misi dnešního dne. Mise přijata, výborně. Pojďme se na ní podívat. No a mezi tím vám něco řeknu o tomhle tanku. Proč je podle mě překonaný? No, vlastně to už jsem vám řekl, že jo, že HVK 30 je lepší než tenhle ten německý bulldog. Ale i tak, německý bulldog je v něčem dobrý a v něčem špatný, samozřejmě, že jo. A pojďme si říct, jak to s ním teda je. Tak za prvé, On má výborný dělo a celkově hraje se hodně na to poškození. Je to prostě jako ten lehký tank, který hrajete na to, že si nastřílíte, ani ne tak na to, že si nasvítíte. Je u něj dost zajímavý, že má velmi silný héčka s průbojností asi 100, což jako je dost velký zabiják pro ostatní lighty, který potkáte na bojišti. No ale to jsou takové jako výhody, jo. To je to prostě to dělo. Dělo a HEčka, To jsou hlavní výhody. Samozřejmě, teda pohybnost je dobrá, ale tu u lehkého tanku tak nějak očekáváte, že jo. No ale nevýhody, ten bulldog je dost velký a papírový cíl. On je jako pořád dobrý, jo? Neberte to nějak špatně, on je pořád dobrý na bojišti. Ale HVK 30 je prostě lepší. Jo, prostě je to tak, prostě HVK 30 je lepší. Ale uvidíme, třeba se nám s ním dneska bude dařit na bojišti. Tak, máme tady tu misi. Misi na 12. den, vidím tam nějaký zálohy, to je právě zajímavě. Tuhle tu my si můžeme teda splnit jednou a naším úkolem je zničit dvě nepřátelské vozidla. Dostaneme tři zálohy, no, takovýhle malý balíček záloh. Jednu zálohu na kredity, jednu na posádku a jednu na zkušenosti. Plus 50% kreditu na dvě hodiny, pěkný, to je skvělá záloha. Pak tu máme plus 200% zkušeností posádky na dvě hodiny, taky pěkný. A nakonec plus 50% zkušeností na dvě hodiny. No, tak jako já si myslím, že tohle je krásný. To je úplně krásný balík záloh, takže tuhle tu misi si určitě nezapomeňte přijmout. A samozřejmě teda i splnit, že jo? Ta mise je lehká, takže jenom prostě, abyste někdo z vás nezapomněl na to, si tu misi přijmout. My pojďme teda zpátky do garáže, no a já si myslím, že poslední, co asi uděláme teďka je, že sem připravíme posádku, se kterou v dalším videu vyrazíme přímo na bojiště. No a tímhle se už jako pomalu dostáváme na závěr tohoto kratšího videa. No jo, další video o adventním kalendáři je za náma, je to už 12. den, 11. nabídka, ale stále nepřišel žádný úplně nový tank. Ale nebojte, oni tam budou. 100% tam nový tanky budou. Já doufám, že se vám i tohleto kratší video líbilo, protože pokud ano, tak ho hodnoťte palcem nahoru. Hojte tam velký like. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, anebo tohleto video můžete sdílet napište mi nějaký superový komentáře, napište mi, jestli máte tohohletoho buldoga bulldoga, nebo klidně i tu černou variantu v garáži a co si o něm myslíte, já si vaše komentáře jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa. No, u další nabídky bohužel ne, že jo? Protože já zítra nebudu doma tak úplně, ale o tom ještě bude nějaký video. No prostě uvidíme se u toho videa, kde s tím tím tankem pojedeme na bojiště. Zatím čau!